Za hlasitého pověku se 9. dubna o půl třetí na náměstí Svobody shromáždili studenti Masarykovy univerzity, Vysokého učení technického a Mendelovy univerzity, aby společnými silami vztyčili majku. Po konečných úpravách a téměř hodinové námaze se nakonec i přes silný vítr podařilo majku za hlasitého pozbuzování přihlížejících vztyčit. Tím odstartovaly studentské oslavy, které budou následovány Majálesem.